Na začátku byli teda dva studenti, kteří se rozhodli v rámci své práce na škole tady v Praze na Umprumce, že jo, předpokládám, že to bylo udělat vlastně tyhle ty, tenhle ten upgrade, těch nové designy. Jakým způsobem vlastně... Já bych je tady, když tak zmínil, pro možná reklama pro ně a určitá jakoby zpětná vazba, Jakub Chorouš a Honza Klos. Byli ti, co to uchopili a začali navrhovat. Jako... Tak a jaký byl potom, jaká byla ta cesta vlastně od těch návrhů, od toho školního projektu, řekněme, k tomu uvedení do výroby? U toho už jste byl od začátku, je to tak? Ne zcela. Já jsem do toho projektu vstoupil později, takže nechci úplně tady vám říkat den po dní, jak to šlo, ale ve stručnosti měli to jakoby svou ročníkovou práci nebo jako svou závěrečnou práci ve škole, a získali s tímhletím projektem Evropskou designerskou cenu, byli oceněni a na základě toho, když získáte nějakou referenci, nějakou cenu, tak s tím potom jdete jakoby směrem ven a chcete to dostat do světa. No a potkali se s náma a potkali se ještě s jedním mým kolegou a začalo se na tom pracovat a postupně se to vyvinulo až to, že se to vrátilo na trh a to je potřeba si uvědomit, že bez toho, abyste dali značce a tomu designu styl a ten styl se promítá v produktu, v službě, v obchodu, kde to prodáváte, v lidech, v tom personálu, který zaměstnáváte, i v reklamě, kterou děláte. Ono totiž mnohokrát je to tak, že se vymyslí nějaký výrobek, je krásný a už se nepromítne do reality. Zůstane tam, kde je. Lidi ho nevnímají, jako nevemou ho za svý, ten personál, že ho nedokážou prodat, reklama ho nedokáže patřičně přizpůsobit, protože reklamní strateg nerozumí designérovi, ti dva se nikdy nepotkají. To znamená, ten reklamní nějaký člověk, který připravuje reklamu, vůbec neví, jak ten design vznikl a nedokáže to prodat třeba v té reklamě. Marketingový manažer dostane na stůl nějaký produkt, nějaký návrh, taky to možná nechápe. Takže je tam mnoho věcí, které když jakoby nesladíte a nemáte jakoby tým lidí, kteří tomu porozumí, tak design může být bohu jaký a obvykle to skončí někde v šuplíku a nebo se to nerealizuje, a nebo se to realizuje velmi špatně. My jsme se ptali, co očekáváme od toho, aby byl Botas 66 nebo to, co jsme chtěli udělat. Nebyl jsem v tom sám, bylo nás víc. Aby byl úspěšný a primárně je to o tom, jestli chcete, aby ty lidi, ti zákazníci to vaše zboží jenom kupovali, bez ohledu na to, jak vypadá, ale třeba s ohledem na to, jakou má cenu a tak dál, ale už nehodnotí kvalitu, už nehodnotí to, jestli se jim to líbí, je to čistě užitná záležitost, tak jako mléko, cukr, káva a tak dál. A my jsme byli trošku v jiném řekl bych, podnikatelském záměru. A my jsme si řekli, že by to naše zboží lidi měli milovat. Možná je to až přehnané slovo, ale já si za tím stojím a myslím si, že ta láska, to, když to děláte srdcem, tak se projeví a je to potom vidět na těch zákaznících, kteří vám věří. Takže tuhle otázku bych doporučoval, aby si každý položil. Obecně, pokud něco chcete dělat, tak byste to měli milovat a měli byste to vyjadřovat ve všech pádech, protože... No pardon, já do toho jenom lehce stoupím. Zajímavé je, že tuhle tu otázku nebo tohleto přesvědčení, že by rádi, aby ten jejich produkt lidé milovali, si určitě řekli i v Microsoftu, kde se to úplně nedaří. Ano. A teď tedy jak toho dosáhnout, aby se to skutečně proměnilo v pravdu? Já jsem si tuhle otázku položil ještě ve své dřívější praxi v Kofole, když jsme uváděli na trh Kofolu a vymýšleli jsme ten slogan, když ji miluješ, není co řešit, takže tam jsem se s láskou setkal poprvé s láskou k produktu, s láskou ke Kofole a to, kam to dospělo teď, je fantastický jako úspěch. Už tam nepracuju, ale byl jsem u toho zrodu, takže jsem jenom jsem pokračoval v tom, co mě vždycky baví a vždycky jsem svou práci a to, co jsme dělali jako s nějakou láskou, nějaký jako v angličtině goodwill, že do toho dáváte kus sebe a potom se vám to projeví. A v tom designu je to specifická disciplína, protože když tam nedáte kus sebe a neodrazí se tam vaše osobnost, protože design je na pomezí umění a nějakého jako výroby, tak to potom obvykle není úplně ono. Vy jste říkal, že design je na začátku, na konci by měla být pohodlná bota. Jak myslíte, že jste vlastně v této cestě, v jaké jste fázi? Začínalo se s tím, že vy jste říkal, že resuscitace, ona botas nebo ty tenisky jako takové
nevím, jestli prožívali klinickou smrt, nemyslím si, že to bylo stále živý, ale šlo o toto přizpůsobit současným trendům, ten styl, jak se to nabízí, i tomu, jak lidi vnímají barvy, jak vnímají styl. A to si myslím, že se povedlo a tím, že to bylo úspěšný, tak se přišlo potom s dalšími liniemi té značky, jako je Run a Mid, což je kočníčková bota a další. A co se týče pohodlnosti, no ono je to tak asi, že já tam pak mám jakoby příklady, jo, že ne vždy je design o tom, že to je extrémně jakoby pohodlný, jo. Bota není pohodlná bota, ona tak ani nebyla nikdy šitá. To je bota, která takhle prostě jakoby vznikla je. A my nemůžeme měnit to, co už tady vzniklo, na pohodlnou botu. To samozřejmě máme nějaké představy o inovaci, ale nejdřív jsme museli vrátit tu značku zpátky v té původní kvalitě, tak jako se vrátila zpátky Kofola v tom původním jakoby provedení, na to jsou lidi jakoby zvyklí. A potom můžeme vymýšlet jakoby pohodlnější botu. Ale otázkou je, jestli bota z 66, jako tato edice, je pro boty, které budou extrémně jakoby pohodlný a odpružený a bohu jaký. Já si myslím, že... Tak minimálně spíš, ta edice to, Run by asi měla být vhodná ke běhání, tak, že? Tak. A to jsem chtěl dopovědět, že jsme se samozřejmě nad tím zamýšleli. A bota Run je lehčí z jiných materiálů než jenom z kůže. Používá se tam látka, jiné materiály, a ta je samozřejmě pohodlnější. Proto jakoby vznikla. I když tedy, když jsem tak se zmiňoval mezi přáteli o chystání tohoto pořadu, tak mi řekl, a byl je to velký nadšenec vaší řady 66, že si koupil na běhání boty Run, že je teda musel po několika běžích odložit, protože zjistil, že vlastně je velmi vzdálená jako už standardům vlastně z těchto globálních značek. A tím trošku se teďka vykolejujeme tady z vaší prezentace, protože se dostáváme jako vlastně k tomu, kde kromě tedy toho designu a návratu tohodle toho stylu a jeho aktualizace vlastně jsou další možnosti, řekněme, rozvíjení té značky, protože jakým způsobem vlastně ve skutči, kde se ty boty, když to zjednoduším, šijou 50 let furt stejně, může objevit prostor pro to, aby ty boty skutečně mohly vyrůst a mohli dokonce konkurovat aspoň v takových liních, jako jsou třeba Run, botám velkých značek, jako jsou Adidas, Puma, Nike, které prostě vývojáři na tom makají v neuvěřitelných jako laboratořích a v tomhletom ohledu je to skutečně skoro asi nesrovnatelná možnost konkurence. Adidas ani Nike pro nás není konkurent. To v tom podání té firmy a nikdy nebude a nikdy bychom nechtěli jakoby dospět do té fáze. Ale co je pro nás konkurent, je pro nás třeba edice Adidas Originals. A tu botu si taky nekoupíte na běhání. Jenom abych jako dal ty správy. Konversky si taky nekoupíte na běhání, nepůjdete v nich běhat. My nechceme vyrábět jakoby běžecký boty nebo sportovní boty. Ta edice o tom není. I když jsme je spohodlněli a i v té myšlence je, že popoběhnout. Jo, takhle. Tak to by mělo být takový jako... Jako třeba na metro, jo? Popoběhnout. Popoběhnout. No tak to by se mělo ta edice jmenovat popoběhnout. Což teda má těžký anglický sexy ekvivalent, ale jistě by se našel. Těžko přeložitelný popoběhnout slovo. Ale je to v tomto modelu, aby jsme... Možná tvý walkie-talkie, že by se jmenovali. Může být. Jako, že se u toho dá vlastně hovořit u toho běhu, takže vlastně to není tak velký běh. Botasky pro mě znamenají, pro nás znamenají vytváření nějaké komunity. A vy jste tady mluvil o pohodlné botě. No já když nosím pohodlnou botu, tak se s tím nikomu moc nesvěřuju, teda, na rovinu. Já s tím nemám nic moc, žádný zážitek, jako s pohodlnou botou. Prostě jdu a... No ne, pohodlná bota má výhodu v tom, že nevadí. No nevadí, no ale zážitek žádný jako takový. No tak právě zase, myslíte, jako, že zážitek z bolesti schůze není? Jako, ne, myslím, máš tu bolest, ale prostě všechno má svoje, já to nechci jako nějak jako snižovat, ale prostě nosit botasku je zážitek. Jo. No to tak protože oni víte, že o té botasce. Víte oni, ano, jasný, přesně tak, víte oni, ale ví oni i lidi okolo vás. Jo. Protože člověk se podpírá různě. Podpírá, přesně tak. A je vidět trošku víc, než obvykle. Ano. Někteří lidi s tím samozřejmě můžou mít problém, že ten design je možná, nebo ty barvy jsou extrémní a těžko člověk, který na to není zvyklý, tak těžko si třeba obuje, ale mnoho lidí to preferuje a myslím si, že to je super. No a samozřejmě botasky vnímám skrze ten design, tak jak je to dotaženo, tak jak to prostě je, je to hotová věc.
a není potřeba na tom jakoby cokoliv měnit nebo to nějak extrémně přehánět a vymýšlet jakoby nějaké šílenosti. A pak je to tradice, jo. Ten respekt té tradice je jako strašně důležitý. Češi z principu jsou tradicionalisti, takže to jsou asi tři věci, které Botasky jakoby určují. Reprezentují. Pak taky checkmate, jsme od roku 66. Checkmate určitě chceme zůstat a je potřeba uvědomit si taky, že to je handmade. Já vím, že mnoho věcí se vyrábí rukama, ale tady ještě o to víc. Tady je ta péče, kdy tu člověk musí tu botasku nebo tu botu chytit do rukou, nalepit to, sešít to. Ta práce je velmi náročná, oceněná nějakou cenou potom finálně na tom krámě. To lidi nevidí a srovnávají to s botou, která se vyrábí v Číně, možná úplně jinými výrobní postupy. Hlavně ten čínský zaměstnanec, vietnamský, bangladejský nebo bůhví co, bere úplně jinou mzdu. Řekl bych, až možná mnohokrát to není ani mzda. Takže žádný respekt od těch velkých firm, které se potom jako prsí a prodávají Nike za 3 000. Výrobní hodnota Nike je 500 korun. Ve finále je to prostě obrovský nepoměr. My se chováme v tomhle zodpovědně a chceme jakoby v tom pokračovat. A každý má to podnikatelské jádro jako postaveno nějak jinak. A ten handmade je jako důležitý. To znamená, tady máme některé části právě tak, té boty. Které každou z těch částí musí člověk, jeden, či dva, či více, chytit do ruky a něco s ní udělat. To nedělá jako stroj, že by to někde napadalo do nějakého trichtýře a z toho vypadla bota. To určitě ne. Tady vidíme celou řadu vlastně těch komponentů. A znáte to, co je jakoby člověk, lidský faktor, dělá chyby. Není to stroj. To znamená, pokud botaska není dokonalá, pokud má nějaký kaz, vadu, něco se nepovede, tak to je normální. To je samozřejmě, protože to vyrábí člověk. Člověk není robot a nedokáže vyrobit každou botu stejně. To znamená, měli teď jenom o to, jestli se ta chybová botaska dostane taky do prodeje? Občas ano, může se to stát samozřejmě, ale my se za to omlouváme a naši zákazníci nás respektují v tom, že opravdu... Jim to pak vyměníte třeba? Vyměníme samozřejmě nebo nějak jinak je, jako odškodníme, ale to se stává. V tom je i ta dokonalost. Jako říká se, že největší krása tkví v nedokonalosti. Tím nechci obhajovat, že by se měli vyrábět nějaký šmejdy a tohle, ale je to pravda. Jo? Uměním počínaje a literaturu a všem, to prostě tak to je. Jo? No, každopádně vy jste říkal taky na začátku, jste zmínil, že jste se taky poučili z různých chyb a tak dál. Mě by zajímalo vlastně, jestli vlastně probíhá... Třeba dlouho jsme řešili takový problém, abyste věděli, že se nám takhle jako odlepovala ta pata. Ne takhle jako moc, ale třeba se odlepila používáním. A ladilo se a hledalo se to nejvhodnější lepidlo, aby to jakoby dobře drželo. Ty výrobní postupy na ty lepidla se mění a někdy vám ten dodavatel může dodat něco, co vám představí, jako že to je lepší a ve finále je to horší a pak vám to naruší ten výrobní proces a bylo lepší zůstat u toho původního lepidla. Jo. Taky jsem si všiml jináčí vzorek na podrážce. Ano. Z čeho to? To jsem si taky všiml, zajímavý. Ano, je to zajímavý. Já bych vám to rád představil, děláte to jinak už. No. Co byl hlavní důvod této změny? Kromě designu samotného. No. Byla to nějaká praktická potřeba? A který teďka vůbec nevím? Je starší, je to tenhle, to já vím a tenhle ten je novější. No, vidíte, no. Takže... A který je lepší? Já si osobně myslím, že tenhle vypadá líp a tenhle ten je praktičtější. Tak to je můj soukromý názor. Proč teda to vypadá takhle? Jo, je to tak. A v čem se tenhle neosvědčil? To není, že se neosvědčilo něco, to je jenom, že vyjednáváte s dodavatelem a ten nějakým způsobem má možná, jsme něco ušetřili, nějaké drobné peníze, potom by se to mohlo taky projevit potom třeba ve mzdách těch zaměstnanců a v efektivitě, že když se tady nedělá ten vzorek, tak to vyjde třeba o něco levněji, o nějakou korunu. Třeba. A já jsem si myslel, že to je proto, že se pata rychle ochodí. Já nejsem výrobní ředitel, takže nedokážu vám přesně jakoby na tohle odpovědět. Rozumím. Ale není to v tom, že se něco ochodí nebo neochodí. Ne, je to úspora. Myslím, že je to čistě jakoby výrobní úspora. Tak to jste teda zrovna uspořili dobře, protože tohle to se ochodí jako po delší době. Po delší době. No, tak třeba je to zrovna ten argument, kdy ten výrobce té podrážky přišel s tím, že nad tím přemýšlel, že nám chce jakoby pomoct. A vymyslel to, že ty plochy, které nejvíc používáte, zpevní a dá tam prostě tohleto. No tak podívejme, tak to jsme se dozvěděli. Takže původně designová bota to neměla, protože... Design vítězí. A to teďka chci říct obecně,
že design je někdy nepraktická záležitost a mohlo se to stát i v našem případě, že některé věci samozřejmě nebyly dotaženy v té výrobní fázi a v té produkční fázi do největších detailů. Jo? Na tom mnoho designerských nápadů taky kolabuje, že přijde někdo s nějakým svým projektem a vůbec neví, jaké výrobní zařízení používá ten výrobce, komu ten návrh nebo ten nápad nabízí. Vůbec neví, co si jakoby může dovolit, jaký výrobní náklady a tak dál. A to bych chtěl upozornit vás jako designéry, nevím, jestli jste všichni, abyste si zmapovali to, kam jdete, za kým jdete a vlastně komu co jakoby nabízíte. Protože pak to vymýšlíte jenom pro sebe a skončí to v šuplíku a oni vám to odmítnou. Jo? To zase nejsou úplně jako přátelé, otevřená duše a přijímají designérský nápady a všichni vám budou všechno vyrábět. Jo? A myslím, že těch projektů je na trhu poměrně hodně, které získali nějakou cenu ocenění a všichni ho jako ohodnotili, ale pak se nedostali do praxe. Jen málo, co se dostane skutečně do výroby. A nebo si to člověk vyrábí sám, protože tomu věří. Ale to asi není princip života vyrábět si něco sám, když na to jsou specializované výroby a může to mít trošku jiný dopad. Jo. No, vy jste řekli, že jsou tady paralelně vedle sebe ty botasky, vlastně dvoje, ty původní, ty, který mám na nohou já, a pak ty, řekněme, té designové řady. Nicméně tím, že se obojí vyrábí ve skutči, tak to znamená, že ale ta technologie vlastně těch, řekněme, dílů a materiálů je úplně stejná, že je srovnatelná? Je srovnatelná. Určitě ty jedny, o kterých mluvíte, jsou hodné třeba i na nohejbal. My jsme velmoc nohejbale a každý správný nohejbalista hraje v otázkách. A to jsou přímo tyhle, ne? To jsou přímo tyhle. Myslím, že i ohledně toho klip, který natočili Monkey Business, a myslím, že tam zrovna i záběr na to, jak tam někdo smečuje botaskou, jestli se nepletu. No a pak jsou ty designové, které si můžete, dokonce je teďka nová edice Pedál, což je edice, která má zpevněnou patu a špici, tak, abyste mohl volně šlapat na kole, ale nejsou to ty klipsy a není to zase ta závodní cyklistika, jako že byste jel Tour de France, ale máte pevnou botu na to, abyste šlapal na kole a zároveň v ní můžete popojít do toho baru a pak se z toho baru na tom kole vrátit domů v pořádku. Takže a nebudete se jako mít problém s tím, že sedíte na baru v nějakých sportovních cyklistických botách a žádná ženská si vás nevšimne a spíš se na vás budou jako na blázně, kdo tam přišel. Když možná cyklistický... A jak budete tím sálem, tak budete klapat s těma klipsama, kůň trošku. A no. Což tam není, tam nejsou zabudovaný. Ne. Takže se nemůžete na té barové židlice zacvapnout. Ne, takže... Přesně. Dobře, přesně. Takže je to možná na vymakaný design, jak říkáte. No, ale teď teda, vy jste říkal, že jste se přesunul od kofoly k botasce, což je vlastně takový zajímavý posun, což mě napadá, protože jste se vlastně, tam je taky jeden z těch sloganů, hnědá je pravá hnědá, nebo něco takového, že jo? To nevím. Já znám jenom ten jeden a ten si nosím v hlavě. Žádný jiný slogan pro mě není důležitý. Jo, ne, tak mě napadlo, že jste se posunul vlastně od hnědé k žluté, což je zajímavá konotace. Proč jste se rozhodl pro žlutou? Follow the yellow follow je vlastně yellow. Jeden z vašich sloganů. Ne, to je právě ten styl. Když kluci vymýšleli ten design, tak jeden z těch modelů byl žluto-černý, jakoby jeden z klíčových modelů, který připravoval, byl žluto-černý. A kdyby my jsme si řekli, no ale my uděláme červený ty vizuály a budeme to prezentovat červeně, tak bychom právě nepochopili ten styl, nepochopili bychom to, že je to symbolika. A ta žlutá v kombinaci s černou, ono to může být obráceně, je prostě pro nás jenom symbolika, je to pro nás zakotvení v tom světě. Já nevím, asi nejsme jediná značka, která používá žlutou barvu, ale možná jsme jediná v Čechách, která takhle s tou žlutou jakoby silně pracuje. Přece jenom si myslím, že to je výjimečný. A to, co vidíte třeba tady, to je asi unikát. To je asi to, že se povedly botasky, je super, ale ještě se povedla krabice. Jo? Neviděl jsem na světě, asi jezdil jsem poměrně do zemí, hezčí krabice na boty, než má botas. A elegantněji a chytře vyřešenou jsem opravdu neviděl. Jo? No, je praktické, jako že ta krabice větrá, že jo? Taky. Větrá, samozřejmě. Což teda, jak řešíte větrání v potaskách? Je to trošku adrenalin, protože když to strčíte prsty, tak nikdy nevíte, co se vám stane. Ale ideálně, když je potom po vyndání těch bot a nošení, to pak budete mít šanci do té krabice strčit právě prst každý z vás, tak se těšte na závěr. Tak je to tam dobrý. Možná najdete. Přesně tak, to je takové malé překvapení, ale o tom nebudem říkat, to by přestalo být překvapení. Navíc v té krabici může potom žít třeba křeček,
protože... Může. Ne, opravdu. Krásně opravdu. Dýchá, což je... Ale jako, když si ji postavíte volně do bytu, do prostoru, tak se krásně na ní dívá. To je fakt krásná krabice. Já musím říct, normálně krabici zhodíte pod postel a už ji nechcete nikdy vidět. Ale tuhle krabici tu můžete mít fakt volně a... Já to potvrzuju, mám v té krabici fotky. Jo, a tak jim to dýchání prospívá. Ale kromě té krabice ještě k těm botám je takový pytlík, který byl ze začátku koženkový, teďka vlastně je plátěný, látkový. Chci se zeptat, proč jste přešli v tomhle materiálu ke změně? Ne všechno můžete uskutečnit a jsou nějaké prostě výrobní a nákladové položky, takže ne všechno se dá uskutečnit úplně v té dokonalosti, jak bychom třeba chtěli. Navíc je, a to je důležitá věc, bavíme se tady o botách, které se v mnoha ohledech povedly od boty samotné až po její balení, ale jak je to s prodejem? Vy jste tady zmínil, že jste měli vlastní store, který byl tady kousíček na Betlemském náměstí, který zmizel. Tam se to pohybuje jako nahoru dolů, protože když se celá edice uváděla na trh, tak došlo ke spolupráci s Baťou, došlo k nějaké propojení těch dvou lásek k botám a prodalo se až 20 000 párů na úvod a fungovalo to jako excelentně. Mm-hmm. A potom... Já jsem dokonce zajásal, že se česká bota vrátila. Jak to tak bývá, není to kritika vůči asi Baťovi, ale je to pravda v tom, že tím, že se změnil management u Bati a přišli jiní manažeři a začali mít jiné plány a byli to zahraniční manažeři, tak trošku vymizela to pochopení toho, proč česká bota, proč botaska, proč Baťovi. A ve chvíli, kdy porušíte ten koncept, a teďka sedíme v tom jakoby žlutým světě, nebo B-World, nebo jak to nazvat, ve chvíli, kdy potom najednou jedna věc zmizí a druhá věc zmizí a už to vystavení v Baťově je takové, že je tam pár párů a někde mezi ostatníma, tak se vytratí celá ta značka a vytratí se celý ten design, který někdo jakoby poctivě vymýšlel. To znamená, vytratí se ten koncept. A jenom abych odpověděl na tu otázku, ano, Concept Store teď momentálně neexistuje, zmizel z povrchu zemského. My jsme si řekli s kolegou, že to zastavíme na nějakou dobu, tu věc jako takovou, a vrátíme se zpátky s novým konceptem, který bude trošku odlišný od toho původního, protože jsme zjistili, že některé věci nás stojí obrovské peníze, že i když jsme schopni vytvořit ročně obrat přes 3 miliony, 3,5 milionu z té jedné malé prodejny, tak přece jenom jsou tam některé nákladové položky a jiné, které nás jako dostávají dolů. Ta odezva byla jakoby obrovská, to PR, které jako jsme za to získali a to jste asi zaregistrovali. Přitom ta investice byla obrovská, co se týká myšlenek a co se týká spíš vaší práce, ne vložených jakoby peněz. A je to tak skoro vždycky, že když uvádíte něco na trh s nějakým nadšením, jako se do toho šlo s nadšením a nikdo jakoby nepřemýšlel, neměl business plán, neříkal. Ale minimálně jsme to chtěli vyzkoušet, aby jsme měli experience, aby jsme každému mohli říct, my vám tady neprodáváme nějakou navoněnou zdechlinu jako, a jsme se to ani nedotkli, ale my jsme si to jako zkusili, udělali jsme nějaké chyby, nějaké dobré věci a teď jsme se dostali do fáze, kdy máme obrovskou zkušenost, jak to dělat lépe nebo nejlépe, takže jsme zavřeli a teď chystáme, hledáme ad jedna investora na to, aby nám pomohl ze širší distribuci, protože jsme zjistili, že těch lidí je hodně, který mají zájem a že ten efekt, co se týká minimálně Evropy, může být zajímavý, mít rozšířené concept story, ale otevřít si concept store zase stojí obrovské peníze, takže hledáme nějakou míru toho, aby těch míst bylo víc, ale aby nás to nestálo jakoby obrovské peníze. No a můžete si všimnout, že krabice, o kterých jsem tady mluvil, jsou klíč pro celý ten obchod. No a podařila se nám jedna úžasná věc a pro mě je to asi největší reference, kterou designer nebo kterou jakoby můžete získat. Napsal nás časopis Wallpaper a v každém čísle, vychází jednou měsíčně, jsou z celého světa vybrané prodejny, které se jim nejvíc to daný měsíc líbily. No a Botas Concept Store byl na stránce vedle značky Prada, Gucci a co já vím, to znamená Botas Concept Store patří do pařížské, jenom abyste si to uvědomili. Opravdu.
To je značka, která má takovou kvalitu a takový ambice, že patří do Pařížské ulice tady u nás v Praze. No, já jsem viděl, tam teďka ruší takovou trafiku. Ano, ano, ano. Takže... Já jsem ji taky viděl. Jestli by nebylo dobrý se do nich rovnou nastěhovat. Ne, trošku s nadsázkou. Já jsem to řekl tak, že Botas by se nemusel stydět, no Botas 66, Concept Store by se nemusel stydět, kdyby měl prodejnu v Pařížské. Díky moc, tak to byl Robert Janča. Děkuji.